to pryč. Tam jsou ty miny. Hej! Aha. Zkusím proběhnout rychle. Jo, tak to bylo chytrý. Tak ačka, na to musím nějak taktičtěji. To tam prohlídnu ještě jednou, třeba jsem něco. A nemal jsem minul nic? Uvidíme. Pokám, že mrtvej. Tady nemůžu, ale můžu jít tudy mám. No. Jo, to je všechno, uf. Uh-oh. To se mi... A jo, oni asi zkoušeli. Na tom celé tak těžkýho. Co je tady? Nic. Halo, děkuju. Dobrý. Docela vtipně podminovaný. Pookie, Podkoala, Sherry Pook. Ty jsi zlevej. Ups. Jo, jenže to nezapnu. To jsou přerušený drátky, to neudělám. Co je tady? Záchody.
Teleport. Moment. Banzaj! Au! Můj bože. Jo, počkat, tady se nějaký... Jo. Will blast the... Jo. Je to všechno naše chyba. Takže oni jsou jako vyděšení, jako k smrti, jo. Jo, 6 na 5, 5. Oh my god! They are going to kill me! And you are dead! Takže prostě všechny příšerky z Xenu jsou vlastně hodný, jenom jsou vyděšeny. Všechny příšerky, jo, takže jdu na Xen, no jo. Možná. Šumbalamba, šumbalamba, šumbalamba. Epilog, Xen, Takže v podstatě všech jediní mimozemšťaní nás nechtěli jako na nás zaútočit, jenom jsou, jo, já nemám zbraně, jsou jenom prostě vyděšení, když jsou teleportovaní na naši planetu. Oh. Haló? Pak ale nechápu, proč útočili na Gordona Freemana. Jako si myslím, že Gordon Freeman je jako jediný zlej, nebo co? To trošku... Sem? Jo. Tom. Doufám, že takhle jako skočím. Ahoj. No ty si... No ježišmarja. Jakože má to pár mezer ten příběh. A jinak je to docela hezky udělaný. Do pytle už. Co? Chceš k tomu něco říct? Chceš zhodnotit můj výkon? Chceš? Co? Aha. To bych ti radil. Musím vyskočit sem. Jakože. Ne, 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 ne.
to si načtu, nebaví mě to skákat znovu. Jako kam jinam? Čum tam neskuť? What the f... What the f... Já se ptám, what the f... Sure. Dobře. Říkám jako tam. Už to máme zase tady. Delší ty jumpy fakt udělat nemohli. Ten jak by to nebyla ta pravá savaran... švanda. Uh-oh. A mimochodem ještě jedna chyba, taková menší chyba v příběhu. Kdy přece ta organizace Pouk 646 byla založena až po tom, co se stalo všechno v Black Mesa a takhle. To znamená, že přece, a navíc Gordon Freeman zabil toho jejich šéfa, nevím jak se teď jmenuje. Tak přece to nedává smysl. Do hajzlu už! Nejsem takhle lempl, abych tam neskočil. No vidíte, to říkám. Jinak řečeno, příšerky na Xenu jsou ti nejlepší. Jsou ti nejlepší zvířata, jaký existují. Ne. Obrhlo mi to 4 života. A náš hlavní úděna udělal. Nebo teda, co si řečeno. Skoč, les. Bože můj, to je snad ještě větší opruz, než to všechno předtím dohromady. Nazaret krabové. Skoro. Taky hodně skoro. Přesně.